Čaute lidi, u dalšího videa, dneska je psáno pandy a jdeme natáčet ten slibovaný challenge. Sněz od Tweety Games, komentář, sněz granule, ale neřekl si nám, kolik máme sněz granule, tak jsme si vzali 3 a on taky 3, takže to je dohromady 6. A tady když tak máme pití, tak. Tady, já nemám počítat. Tady máš to, 3. Ty vole, ještě jedno, hej, tam je. Takovýhle maličký, vidíte to, takovýhle maličký. Já mi to klišu, já mi takhle to počítat. Tak. Takhle, takhle. Byste věděli, že tam jsou fakt 3. Tak. A jdeme tam na to? První? No, jedno. První? 3, 2, 1, 5. Nemám nic? Trošku. Jdu na druhou. To už je hnusná, kámo, to je druhý. Budíte, nemám nic. A jdu na třetí. Ty pičo. Ta třetí už nejde. Aže. Tak jsem ji vzal do země, opoukal jsem si ji. A je mi teď. To vypadá jako sločky, kámo. Tu druhou jsem nedal, takže vyhrává Dáda. A dělám... Co za to? Hej. Tam budu nedám taky, hej. Dám máš... Na tři. No, úkol třeba, aby jsem splnil nějaké... Jsem jako to dodělal. Takže... Budem. A se ví, ho natrát do huby. A s ní to. Tak jo. Hroznový víno, natku to do huby a s ním to. Takže a nahuchíme to. A natočíme to, takže jdeme na to. Neví, jestli se to nasve celý do huby, ne? To hroznový víno. No, ale udělá ještě pro vás, pro naše diváky, jakoby, je to na mém channelu, jako, ale pro naše diváky i pro mé diváky, jakoby, Dáda sníž loutek z vajíčka. Tady tom video musí být aspoň 5 lajků, aby jsme udělali další challenge. Jako vajíčko. Jako vajíčko. Ja? To, teď jdeme na to hroznový víno, jak mi Dáda řekl, protože to za ten úkol, jak jsem nedal tu třetí granulku do pusinky. Tak pandy jde se mnou, no teď. Nenechám ho sám na tom. No, nenechám mě sám, víte. Já jsem aspoň na něj hodnej. A mě na něj hodnej za tomu půjčuje třísté levou koloběžku, víte. Vypadá hrozný víno Davíčka našeho. A to je moje. Tak Dáda to udělá se mnou, že jo? Tak on mě v tom nenechá samotného, že jo? Jdem si to dát celý do huby, musíme si to nacpat.
Ne. Ne. Natáčíme na YouTube. To je prostě, že 5 odběratelů. Jsem si prostě spravil nechuť. Nějaký mi popadali? No, to nebá. Musíme jít tomu. Tady to potom už bylo, ale já jsem to nenašel tam potom. Já mám tam. Tam je hluba. Aha. A tam mám? To je moje. Jo. Takže ale dádat si teď pravý chuť s něčím jiným. Ale nezapomeňte, na tady to musí být aspoň 5 lajků, takže... Kvůli tomu vajíčku, takže jdeme na to. Tady v tom zeleným zahrádku, potom nám víte, že se otevření okna se vydole. To je můj zvy. To je zaslužný, je můj pokoj. Tam i za tou máme a táhlo. No, obývá. Tam máme putin, tam máme polku. A se to. Já zadu na půlku, tam ovo sláčka. Takže to je všechno. Čau. Už jenom. Kam jde? Příprava na dádovou challenge. Nohy máme, koža, víte, nůž, na blízky. A chvilka, jdeme na hodu. Takže... Takže pandy, pandrž jde na to. Hnusný, co? Co? Ty vole, dobrý. Kdy to video by bylo vše, dejte like, odběr, sdílet. Tady chudákovi dejte like, pomblíkanýmu. Ne, nebudeme ho urážet. Je to fér. A dejte like, pokud tady nebude 5 lajků, tak nebudeme dělat challenge. A čus!